Hej, víte, co uděláme? Rozdáme si poslední skin po týhle hře. Jo, jo. A já se mezi tím rozhodnu, týhle tý palici, jestli dáme potom ještě jeden, pokud by tam bylo víc lajků, anebo ne. To je chytrý, ne? No. Se mezi tím necháme rozmyslet. Takže pán, děkuji moc za další dvě kilička. A děkuji, že jsi to poslal přes ten odkaz dole a ne přes superchat. Vážím si toho, šéfe. Pamatuju si, že to jsou 4 kilča. Jedno bylo přes superchat a druhý přes klasický dono. Dole se to nesčítá automaticky. Na té druhé straně. Ale pamatuju si to, takže já. To jsem byl asi já. Musíme se podívat a musíme zničit enemy team, jo. Musíme úplně prostě zničit, to jako nejde. Máme něco, že bychom šli invade. Máme Morganu, ale nemáme moc jako follow up, asi ne. Chcem teda jít brzy, asi jo. Tak uvidíme, schválně, pokažte. Tady bych já už nic neudělal. I tak ale co je? Jako já tady klidně začnu, jeď, a jako by s tím problém asi nemám. Hele, hlavní problém by byl, kdybych si jako myslel, že jsme na botside a šel bych prostě takhle mezi těma věžima a prostě... To byl celkem problém asi, no. Asi u nás ví, to je celku jedno. Jestli mi to nesmajtne, bel, tak je to dobrý. Kdyby jsme šli doza, jako tu táli klidně jako může. Je vytažená dost. Ten kdybych to viděl, tak jsem si vzal dvojitý vajíčko, no. Co si budem. Jenom slow, ok, pohoda. Je ta táli se ale nebojí, ne, ta prostě jede. To má úplně na salámu. Noc turne s máslem se salámem. Tam prostě projdu a ona už zase pušuje. Nehoráznost. No, zavítám asi ještě jednou na ní. My jsme ji naučili chování a respektu z Maokaje. Tak aby to nešlo jako. I'm coming for you! No tady vardu. Jenom projdu, nenápadně, je mi to úplně jedno, že o mě ví. A dobrý den, můžeme zabít šéfe. Dobrý, dobrý, můžeme zabít obě dvě dokonce. Dobrý, super, no. Ty kokos, no close. Editore, to tam vystřihni, on přežil, on žije. Jako bylo to celkem close a ona měla moje vlučko, nebo se mi to zdálo? Snad ne, no ale možná jo, všichni to pomrkneme, já jsem se nedíval samozřejmě. Neměla moje vlučko, tak to je paráda, to je super. A aspoň víme, že tady někde belborci, bacha, bacha na ní prosím, žádný fíjení belvet. OK. Bum. Paráda, já jsem tam přemýšlel, že se na ní budu flashovat, ne? A on to vzal úplně za mě, šéfis. Možná tady bude mít, koukneme, jestli tady má velký, tak to bude úplná pecka. Malenko se bojím, že se jako skočí za chvilku nebo skočí. Pochápete, dojde a že jako to neskynu vzít, ale... Jestli tady vezmu úplně všechno, tak ta bel má pohře, no. Nebo má ta bel smaj. Má Conqueror, jak je tam holka, hodím, jaj, to bylo Anaki celkem, tak tady šéfe. Ty kokos, to bylo celkem, doufám, že tady nebude z toho topu. Pálcvětí rozpětí kvečka, tam byl greedy, jo, nevají. Deal 16 měsíců, zdravím, jak to jde, Deal si vítej chlape, hello, hello, jde to dobře, hele, jde to dobře, ona má ultu a to, ne. To jsem podělal. Yeah, that's pretty true. To jsem tak podělal, šéfu, ale tak moc. Hodím ještě jedno a možná jí budu... jako on to zabije, ale já jsem... si říkám, hele, Thalia se šla podívat ke drakovi, protože asi teda Bell je někde na topside. Thalia šla ke drakovi, protože Bell si dávala v rejty. What? Jsi šel hrát s kamením, že? Jako ona vypadala, že si jde hrát s kamením, no a pak tam přišla strom a kameny silnější než strom a dostal jsem bídu. Dostal jsem pokáceno trošku. A teď tady chtěl nakouknout, je tady Bell. Dobrý den. Jak jsem nějaká hodinou saplinko, já vidím, že jde ten morde a hodinou saplinka jdu pryč, nazdar. Jinak o tobě potom vím. Jako tohle divovat určitě nejde, no. Tohle divovat na 1000% nejdu. Hele, ta Bell půjde, ale. Musíme si dát jedna věčku z Bell. Yes. Nám bude na ten mate, hele, teďka. Kam jde? Ona sama neví, kam jde. Pojď sem. Tady. Tady snáha bude žolka. Jako je to hrůzný pocit, když jste ve vlastní džungli, jenom si někde povídete a dostanete Maokai ultu a najednou zbyznete. Dive Mordeho asi ne, no Dive úplně ne, ale že bych mu tam poslal jenom ultu, dal mu jako třeba kvejčko jenom a šel jako pryč. Ale myslím, že... Proč právě Dive Null bere Mordeho? Co prosím? Magic. Chybí ještě jedno kilo, že bych jako mu vzal na to putři CSK. To by sám byl rád, když bych mu to napušoval, že jo. Já to podle mě skinu, tady bude ten morde už, nebo ne? Musíme to napušovat, paráda, dobré. Že bych ještě vzal pláty, jako solo pláty, why not? Už je milion goldů, to asi nechám líbit. Ten si tam dojde, no, ale jako už to chvilku vypadalo reálně, že jo, daj. Dobře, je fajn, že jsem si všiml v 11. minutě, že Yumi má flash, protože kdyby mi potom někde flashla, tak asi zešílim. Thalie jede na pekáč. Dobrý den, Thalie. Tady k tobě. A jsem tam flashla, aby mu nedala celý to kvečko a ona mu stejně vyto. Jdeš tam holka k tomu. To je jako malinka tejto a už dobrý. Už holka dobrý. Tak jako nechtěl jsem jí smajkit, že si dám ještě toho draka, jo? A bylo to vypadalo, že mě to doma nezabije. To chvíli už vypadalo, že se dohýluje a že já ji potom nezabiju. A teďka hlavně nemám ten flash ani smajit a nemám vlastně vůbec nic a nevím, jestli to tady stihnu dát. Thalie už je tady. Ale zase, já chci jenom to redko, který se začne resetovat, ano správně.
Tak, tady si ji zabijeme. Ano, správně. A vlastně dobrý. Vlastně to nedopadlo ani tak špatně. Já jsem katatálie, nebo ne? Hello. Já jsem katatálie. Ukáž tu. Ulala. Kde je ten zbytek tady? Tady. Tu je. Tady on proletím nápadně. Já to zušu tady. To zušu blba. Dobrý. Dobrý, žijem. To se kde vezmete, šéfe. Za to, že jsi mi pomohl. Já mu to stejně možná vezmu na tu. Normálně je ta Bell, já mám 7-2, kolik ona má, ta holka už je tam. Ona má 2-7. A jenom kvůli tomu, že hraje Bell, tak mi stejně dokáže dát 1-1. Nebo skoro mi dokáže dát 1-1. We don't think our champions have overloaded kids overall. Jako chce jít morde 1-1, nebo samozřejmě, že chce jít morde 1-1. Ale víš ty co, morde, můžeme tady chvilinku pokecat. My hnedka přijdou kamarádi, víš? Já to když mám občas kamarády. Okej, okay. Já mu tady vyžeru celý mit, hlavně nenápadně. Berry, prosím tě, žij, já už se plazím. Dělej, že dostáváš. Berry, ale já jsem jenom řekl, dělej, že dostáváš, ne, že dostáváš. Okej, okay. Uděláme to jinak. A ty stůj, tebe vezme ultina, dobrý, paráda, máme to, superino. Nějaká zem, tady krade redko, kolik má? 2-1, dobře, tak si to vezme, no. Tak, no. Já budu hodnej, já ti to nechám. Thank you. Nevím, jsem si nevzal portál předtím, ale to nevadí. Portál bereme teďka, hážu ki šéfe ultinu, plazím se, dobrý. Já jdu. Stůj! No, I don't think I will. Ne, já jsem ani došel. Hej, to bylo ale o milimetr a půl a už jsem letěl. Zastav ví, já chci jenom asist. A nebo si dám killa? Nedám si killa. Škoda, o kousek. Ale semka půjde ta Bell. Vám říkám, že ta Bell semka prostě půjde. To si pište. A ji nechci tam odlákávat, necháme jak přijde. A počkáme si, kde je máme. Kde jsou všichni? Já jsem si myslel, že půjdou, ne? No, to je ono. Správně a bum. Jaj, to bylo mega unlucky, ale... Tohle je trošku blbý, tak mu dáme jenom slow. Takže mu tam ještě další hudy je Monika s Leandrou a jdu teda pryč, no. A jdu, borci, dáme ho ve dvou. Ne. Vypadá, že bych ho dal skoro solo, no. Když mě s tím letím, tady neotravujte. Můžete dávat klidně solo, borci? Tak já vám jdu pomoct. Velký pomocník Vídnek. Ale že by, tak nic. Tohle asi jakože... A jo, tak. Asist! Nope. Mám krátký range. Ale borci, vy tam chcete jít jako fighti? Já bych chtěl nějaký asisty a tak. Je pushovat top, ale když chtějí být všichni tady, tak why not? Zkusíme repete. Buď to budou utíkat a... Nebo máme Zeri a spol. Bacha, ta Yumi hraje flash, nevím proč, ale možná ho pořád má borci. Yumi po 100 letech, kterou vidím s flashem. Musíme mu dát trošku CC, co mu tomu. 4-2-3, kryt dvou itemovej GP. 4-2-3, ne 20 ku 0. 4-2-3, kryt GP, boom. Půlka HP, morde, a je pryč.